posouzení za studena tvarovaných tenkostěných prvků se řídí zvláštními požadavky, které stanoví norma EN 1993-1-3. V programech Global lze tyto průřezy posuzovat snadno a bez problémů. Typické profily tvarované za studena najdete v naší databázi průřezů. Rozšíření RFSTEEL Cold Format Sections modulu RFSTEELEC3 umožňuje provést posouzení na mezní stav únosnosti a použitelnosti podle EN 1993-1-3. V nastavení detailů určete rozsah posouzení. Zkontrolujte například nastavení pro posouzení lokálních příčných sil. Veškerá posouzení se zobrazí v přehledných tabulkách nebo jako průběhy v grafickém okně. Vlastní profily můžete vytvářet v programu pro průřezové charakteristiky ShapeIn. Aktivujte EN 1993-1-3 pro průřezy tvarované za studena. Zadejte panely a výstuhy a program vám vypočítá účinné průřezové charakteristiky. Importujte průřezy do hlavního programu a nechte posoudit vlastní za studena tvarované prvky.